Celé to šeptám řece Vltavě, ruce sepjaté pod hladinou. Ten strach, který ochromí čas, úzkost, o kterou se není s kým podělit. Je jedno, jaká je doba a je jedno, kdo vládne, protože náš čas určuje kobold. Zkušenosti jsou nepředatelné. Hela žádnou energii nemá. K mým dlaním se z hlubiny vztahují jiné, stejně sepjaté. Vezmu je do svých. Beru vodu do dlaní a voda bere do dlaní mě. Dar koboldu. Na měsíci autorského čtení budu číst z nového rukopisu, což je překvapení, a pak především z románu, který se jmenuje Kobold a který se odehrává na březích řeky Vltavy a také pod její hladinou.